Zdravím tady Trot, vítám vás u 14. dílu kampaně za Tauroxe a jeho bandu, kde jsme se vrátili k boji proti temným elfům, protože Nagarond tak se nám tady docela nepříjemně rozlézá po mapě. Asi u toho zlikvidujeme i skaveny, myslím si, že by tady měl být klan Moulder. Každopádně pořád přemýšlím, jestli se vrhnout do krátké nebo dlouhé kampaně. Uvidíme, jak to půjde. Krátkou by jsme teoreticky mohli dohrát dneska, lomeno příště. A popravdě fakt nevím, jestli se chci s Beastmanama rozloučit nebo ne. Nicméně. Jo. Za cenu 2 jednotek setrvačnosti, jasně. Díky za ten komentář, lomeno zprávu na Discordu, kde jsme řešili unikátní Tauroxovu mechaniku, a to je, že budeme vyměňovat tady setrvačnost za další pohyb. Určitě to vyzkoušíme, až se dostaneme někam do obydlených částí. Kdybych si toho všimnul, kdybych četl popisky, což ze zásady nedělám, tak Ultuan mohl padnout o zhruba 20 tahů rychleji, ale na to se historie neptá, protože Ultuan je prostě dead. co už, převrátíme tak. Teď nevím, jestli jsem táhnul nebo netáhnul s armádama, ono to je celkem jedno. Si myslím, vrhneme se proti našim nepřátelům. Potřebujeme další výzkum. Morgus Dinodal má 5% dosahu pohybu. Hele, každé procento v dosahu pohybu je naprosto super skvělé a úžasné, takže kam my si dáme teďko body? Gorgony a obry, odolnost proti střelám, jo, to se nám bude hodit, tak jo. Super, tak tahle armáda je trošku rozbitější, než bych jako si představoval úplně ideálně, ale tak nežijeme v ideálním světě, to znamená bojujeme s tím, co máme. A tady chceme zhouba lidstva? Yes, zhouba lidstva, děkuji. Velice pěkné. Kazrakovi určitě dáme nějaké vozy, asi jo, ale potřebujeme si tam zvednout počty a potřebujeme u Kazraka, jo, tady si zvedneme hnusáky. Přemýšlím, jestli chci, jo, Saigory chci 4 určitě. Gorgony si nějaké zvednem, obry, s těma jsem úplně fajn. Chtělo by to nějaké možná Bestigory. Minimálně, jo, nebo si můžeme taky, minimálně jedny Bestigory, řekl jsem kolikrát minimálně, no to je jedno. Minimálně, do prčic. Chceme Bestigory do každé armády, to minimálně. Jo, dnešek zase jednou nebude jednoduchý. Tak co, jsou horší věci na světě. Potřebujeme za 2 tahy do úplňku. Já doufám, že tady dostaneme, počkat, mám tam ještě lovišťátka? Mám tam ještě lovišťátka, výborně. Mor se šíří, kde bychom se měli dostat? Ono to je vždycky tak strašně, nebo ne vždy, no dobře, nedostaneme se tam, to znamená jdeme sem. Utáboříme se. Tak to, co můžeme za jednotky? Můžeme už nějaké vozy, takže to tady přihodíme. Dáme si barák na obry. Dáme si barák na minotaury, protože proč ne? Chceme si tady dát krvavého byka, to 100%, výborně. Tak, co si můžeme zrušit? Tady by to mělo být v pohodě, hele, uděláme to následovně. Vás si nechám dvoje. Zrušíme manty chorů, dáme si Bestigory, dáme si Razorgory a tu... No, sakra, nejsi, není místo? Tak si dáme ještě tohle. Tak to, a chtělo by to těch vozů možná vícero.
My to pospojujeme a dáme si dokupy, ať máme ty jednotky OK. Můžou být 3, můžou být 3, proč ne? Potom ještě zlikvidujeme střelce, dáme si tam ještě nevím co, něco tady nacpem. Trošku to poladíme, krvavého byka, příští kolo. Ale zatím si nechám i pár čoklíků. Jo, čoklíky můžeme mít. Proč mám takový zatracený mínus? Tak čic. No, někdo mi to zase plení, že? Tak. Tady si chceme naverbovat... Hej, tady to je úplně o ničom, jako ten sever, koukám. Jakože těžce o ničom. Děkuji, krás daničí, vezmeme nějaký peníze z toho. Zničení frakce, super. No a teď potřebujeme se dostat někde sem. Teoreticky a udělat... A udělat tam lovišťátka. Přesně. Já potřebuju vyvolávat jednotky, to je největší problém, že já potřebuju vyvolávat jednotky. Zároveň bychom tady měli teoreticky potřebovat Bejka, toho taky chceme, že jo? Tím pádem nám to sežere nějaké zase prachy. Taurox, jel. Tauroxová armada se mi líbí, on má vůstažené tuskoky, ok. A kdo má ten vůstažený Razorgorem? To ti asi zruším, hele, mám také podezření. Já ti to zruším a dám ti ještě asi jednoho Minotaura, teoreticky. Jednoho Minotaura, že bychom si dali. Tady to trošku předěláme. Dáme si v každé Minotaura, dáme si všechny Minotaury po dvou. Ať nám to, ty máš vůstažený Razorgorem, OK. OK, kde seš? Malakor, sem. Jo. Tady to potom taky ještě doladíme. Tady to potom taky ještě doladíme, doladíme, doladíme. Jo, jo, jo. Dostal jsem normálně pochvalu za složení armád, se musím pochlubit. A přitom to vzniklo takovou jako úplně blbou náhodou, že prostě nemáme dost jednotek, ale můžeme pokračovat a držet si to, jak potřebujeme, že jo. Můžeme tady naverbovat Agentos? Můžeme, OK. Já totiž potřebuju... ale kluci se jako rozjeli docela. Já totiž potřebuju vyslat špehy, lomeno zvěry, abychom zjistili, jak je ta frakce, co ji potřebujeme ještě kuchnout. Nagarant víme, ale duchové z Pahuax a železně... ne, ty jsou mrtví. Železňákovou vypravu potřebujeme sejmout, potřebujeme zjistit, jak na tom je, jestli náhodou nechcípe a jestli náhodou ji někdo nechce zabít za nás, to by bylo strašně super. Bychom se nemuseli třepat přes půl světa, jakože nalodíme to na lodě, jo, ale víte co, jakože... Ne vždycky je to naloďování na lodě úplně ideální. Jo, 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 je tu Clan Mulder. Tady budeme mít ještě hrozně moc srandy a hrozně moc měst potřebuje padnout, tady to celé chcípá, tady to celé... No nejhorší bude ten Nagarond. Nagarond totiž bez generála má brutální posádku, plnou nagarondských stráží, popravčí, černých draků a podobné verbeže. Je vždycky strašná radost, strašná radost. Kde to jsme? Okej. Okay. Jdou po nás normálně. Tak jo. Já nevěřím, že tady tahle základní partička, to jsou archy, ne? Že nás to dokáže porazit. Prostě nevěřím tomu. My to zvládneme zmasakrovat. Jo? Co potřebujeme, hoši? Tohle to, ať se to nezdá, je obranená armáda, protože máme tři typy, tři artilleros. Takže... Zaujmeme výhodné obranné postavení na nějakém kopečku a budeme jim házet šutráky do držky, protože to je to, co tohle vojsko dělá. Ještě tady bude ten jeden Saigor. No dobře, hele, víte co? Úplně nejlepší je, když máte armádu, která potřebuje mít ten dosah, jo, a oni vám tady dají...
Oni vám tady dají prostě jako kopec plus les a plus vám nedají žádnou buggy. Já to tak mám rád, ta hra mě má tak ráda, ta hra mě miluje, oh yeah. No, to je úplně prostě super, skvělé a úžasné. A rozmístíme tady nějaké cavaleros, kteří se budou tvářit nebezpečně a hlavně nenápadně. Tohle to celé je takzvaný kanone futer. Neboli žrádlo pro děla. Ten český překlad je super. Žrádlo pro děla. U Saigoru nemusíme řešit. U Saigoru, tak tady si dáme trošku k vozíček, tady si dáme hrdiny. Vůz a vůz dáme k vozům. Tady to je naše. To je naše mobilní squad. Teď nevím, to je to jeho kůže nebo jeho. No fuj. Tady se papa Nurgle jako vyřádil. Máš taky tak nemocné prase asi jo. Z tohohle už moc stejku nebude. Tak, máme Gorgona, máme nějaké tady tohle, to OK. Tak, a Malakor jde dělat průzkum bojem. Blbý je, že fakt nemám manu, no. Blbý je, že fakt nemá manu. Taky dobrý. Vyšší pryč, musíme makat. Musíme mazat, nesmíme se nechat sestřelit. Potřebujeme tady fungovat. Za 4 máme další manu. Jo, dějte se, jak to krásně funguje. Tak, mrkejte se na to, jak to krásně funguje. Tady les je hustý. A ti jsou skoro mrtví už. Hlavně hoší. Co my potřebujeme? Jo, první věc. Já to moc nepoužívám, ale je to dobré zapínat. Protože oni tak potom přestanou pronásledovat zdrhající jednotky. Za 5 vteřin to máme znova. To prkna bacha na tohle. Tak, tady máme Cavaleros. Tady máme Cavaleros. OK. Vyvoláme si Saigora, protože můžem. Protože nám to dost pomůže. Je tady někde ten jejich generál? Viděl ho někdo? Ty posily jsou totálně v háji. Dobrá. Takže ty naběhni sem, ty naběhni sem, ty naběhni sem. Ty můžeš jít zblízka, kluku, jedna ušata. Bík, krvavý bík, tak ten to tady nějak vykydlí, nevykydlí, jo, tady, jo, počkat, ha. Tak, ty pojď sem, jak jsme na tom s kentaurama, super, kentauři do nich. Co je vyvolaný chlapík, tady tenhle, raz, dva, tři, OK. Vyhlaďte tady tohle. Okay.
Tak, ty jsi zde, dej si tady útok, útok, zaútoč. Go, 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 hošku. Tady to funguje dobře. Mohli bychom dát kosu, ale no to kašlem. Já mám bika. Bik. Zvládneš to vymanevrovat a zmlátit tady tohle chlapa? To prčit, to zase byl nějaký šajze. A jsem ty koři to tady úplně zmlátili. To celé zdrhá, protože ten šok efekt je brutální, teď jenom. Jo, Big. Zmlať ho, chlapče, jo, prosím. Já mu dám útok obranu dolů. Bacha tady na ty kopiníky. Nice. Nice, nice, nice. Tady tohle sejměte. Já je musím zmlátit, aby se mi to nevracelo nějak extra. A, dva, tři, čtyři. Vypojďte sem, uši. Zaujmete novou potu, novou position. Tady se to celé zdrhá, což je parádička. A my jdeme dělat naměrčího. S Malakorem. Malakor. Tady to chcípá, chcípá, ještě někde něco. Chcípá, tady to funguje. No, tak ještě nic nechcípá, to nevadí. Ha. Hoši, vy jste tak strašně mrtví. Tak, už tady jsou sajgoři. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Letající jednotky na tyhle ty direct spely, jakože mají vždycky strašnou výhodu. Nemusíte si tak dávat problém s terénem. Jo, ty kráso. Tak, fajn, tady to vypadá jako. Tady se nám to zpamatovalo. Dobře, dobře. To pro nás sleduj, mám tady ještě někdy něco? Gorgon, OK. Vy tady, hoši, pojďte udělat zase lineu. Jo, nemusíme se pouštět do žádných zběsilých akcí, prostě máme výhodu. Takže to uděláme následovně. Zaujmeme position. A rozsekáme tady ten zbytek. Tohle je strašně dobrý spell. Tak, tady máme vůz. Ty kráso, kdo to tady zase prudí s tím? A jako v podstatě nám vyhladili pár kopiníků, jo? To je jejich, jako jejich duty a být vyhlazení, ale... Dobrý, tady to je v pohodě, to tady vypadá. Uši, mohli byste prosím z toho lesa? Moji sajgoři nevidí, kam mají střílet. Jo, tože je docela problém, protože to je moje hlavní tento nonc. Hlavní damageovací síla. No, no chance, že bychom tohle prohráli maximálně, že by nám chcípl Malakor. Ale to tak jako úplně nevidím. Ještě si udělej charge, smrt z nebes. Taká harpia. Dobré, ten je down. Buď si se stahujou, nebo co dělaj? Prásk. Prásk. Oni jdou tady pomoct, podle mě. OK, hoší. Ten Saigor, ten mi zdrhnul, nebo zmizel. Chápu, protože... Ten mi zdrhnul, lomeno zmizel, protože skončila doba vyvolat. Hej, umíte si představit, jak strašně OP bylo v začátcích Warhammeru, kdy vyvolané jednotky nemizely časem? Ty prostě byli jako na furt? To si nedovedu dneska už představit, že ta jednotka... Ty krása. Že ta jednotka fungovala prostě na bázi, že je pořád, jo? Že dokud nechcípla, tak prostě jste měli vyvolanou jednotku. Všichni sumoneři byli strašně dobří tím pádem. Jo, i hloupej nekromant, který sumoní zombíky,
o skavenech, co vyvolávají morové mnichy, ani nemluvím a tak. Když počkat, bylo to už ve dvojce, nebo to bylo teprve jednice? Teď si nejsem jistý, ale ne, muselo to být minimálně, muselo to být minimálně v jedničce, když přišli Beastmeni, protože já si pamatuju, jak se Saigoři hrali v PvPčku. To z jednoho prostého důvodu. Jako vyvolání Saigora, že se hrálo v PvPčku, a to z jednoho prostého důvodu, že prostě jste měli vyvolané na furt. Tak, dovoláme si tady toto, au je. Tak, tady máme si to trošku problém. Chudák Saigor. Já bych mohl vyvolat dalšího Saigora, že? Tohle je návnada. On stojí hromadu many. Ale de facto já potřebuji plnit ten quest, takže... Co je tohle? Jo, katapult! To ne. Balistáky neberem. Jo, tady bychom si mohli dát léčení, protože proč ne, že jo? Tak, tady můžeme dát další tohle. Chudák ten Saigor, ten to tady řeže. Go. Ale Malakor dostává přes držku. Počkat, to není ono. No, je. Běž, leď, orle. A ti temnostřelci jsou zatraceně dobří. To je základní střelecká jednotka, můžete ji v podstatě hned od začátku hry. Jediné vylepšení je, že dostanou štít. To znamená, že jsou ještě lepší v střeleckých soubojích, protože mají Silver Shield, myslím dokonce. Ale mají průrazné zranění a dávají úplně brutální čočku. No, dějte se, co to dělá s naším tady Saigorem. Tady něco mám? Co se jí zač? Juhu! Vy jste docela daleko, jako. Jak chcete bojovat tady z téhle, jako té, z tohohle prostoru? Jsou ti kentauři. Doprčíš, oni se tady zasekli. Dobrý, tady to zdrhá. Může mi někdo říct, jak se tohle bylo schopné tady zaseknout? Kurňa, jsem tam úplně neviděl. Je mu debuff. Takže proč ne? Je to celé zdrhá, my si tady nahodíme ještě nějakou magic asi. A teoreticky bychom mohli tohle se pokusit dohnat a zmlátit. No, a i když to asi nedoženeme, no tohle je moc blízko tady. Jaj. Kosa, joj! No, fakt totiž té magie mám ještě hodně, no. co ten generál? Zdrá. Kde jsou ti střelci? Uši. Najděte jejich dělo střelectvo a zničte. Search and destroy. Podle mě zdrhli. Nice. Ještě někde něco? Na vítězství. Ztráty v té jízdě, no, tak hold jízda v lese, to není úplně nejlepší, ale oproti tohle byla 100 pro archa, admirál, ale takže tohle byly dvě archy, ok. 200 kilů, skoro. Ten se nějak nesnažil, chlapec. Zlatá frčka na Saigorovi, to bych nechtěl potkat v lese, v temné uličce, to bych nechtěl potkat ani na širé pladí, kde bych to viděl na 3 kilometry. A přitom, já se vsadím, že je to jako ve skutečnosti milý chlapík, jenom mu nikdo nerozumí, no, proto hází ty šutry. Tak jo, doufám, že jsme to vyhladili komplet.
ta první armáda, ta je skoro down celá. Z té druhé armády toho zůstalo trošku víc, no, protože to začalo zdrhat. V podstatě už nedošlo k pěchotnímu souboji, ale nahradíme tady ty základní trošku těma lepšíma. Střelců se zbavíme a budeme mít jenom 4 Saigory. Možná si uděláme ještě jednoho Gorgona nebo něco takového, uvidím, nějak to tady vymyslíme. Jeden vůz se mi líbí, to je dobrá věc. Jeden vůz tady s tímhle. To by mohlo fungovat. To by mohlo fungovat. Taurox, ten si tam půjde ze severu, to u něho nespěchám. Tak, přesně tak. Karak. Temná kroužková zbroj, to určitě chceme. Opálový amulet, body zdraví, schopnost, to je také špatné, cvičení, útok zblízka. Tak, příští kolo je úplně super. Tady potřebujeme vyplnit tohle. Já mám tady strašnou spoustu věcí, aha, dobře. Tak, moment, ty zbuzuješ strach a hrůzu, ty zbuzuješ strach a... Ty zbuzuješ jenom strach. Ty nezbuzuješ nic, takže ty budeš zbuzovat strach a hrůzu. Průrazné zranění, komu se to hodí? Obrovi, no to úplně asi ne. Vozu bychom to... Vůz to může mít. Útok zblízka přiřazená jednotka. Ty krásu, ani ty obry nějaká bufovary. To můžeme dát... Hele, proč? I když ne, to dáme Tauru, to dáme Bykový, to je dobré. To dáme Bykový a komu dáme velení? A vy jste totiž nejblíž tomu, abyste zdrhali, že? Tak, rozhodne, krást a ničit, parádička. Tak to... Utáboříš se, tady si teďko naverbujeme Bejka. Nemůžem. Musíme si zvednout limit. Tak to, tím pádem pojď sem, krvelačný byk, vnímavost, to nechci, drsňák je dobrý. To se mi nehodí. Takže dáme si drsňáka. Dáme ti nějaké itemy, zbroje nejsou úplně. Zbroje, zbraně, my tady nic nemáme, kurňa, pohár temné, to nechci. A to ti můžu dát, proč ne? Bláznivá odvaha, jasně, nákaza chaosu, proč ne? Tak, tohle máme. Hromada talentů, tady chceme 100% útok, to je nejlepší věc. Výcvik, smrtící čepel, pokroucená, tady smrtící tohle 100. Zvířecí instinkty, hledač nepřátel, rozdávač rán, modlitba na morslip. A protože jsem si někde narval bod, co jsem neměl, tak nemám ten poslední. Ale to nevadí, to se poddá. To se poddá, tady máme 11. Jedenáctka pro nás znamená, jedenáctka pro nás neznamená. Ještě nemáme vůz, to nevadí. Touha po krvi, spojenec, to zatím ne. Hele, začneme si prvotní... Začneme si prvotní zuřivosti, stejně s tebe chceme dělat bíce. Nesmrtelný šaman, super. Tady to pro nás znamená vyvolávání, když to moc nepoužívám, může se to hodit. Tak to. Chtěl jsem ještě nějaké, chci vozy, že jo, ale vozy nemůžu, protože na to nemám limity. Takže si chci zvednout limity na vozy. A to můžeme? Nemůžeme. Dobře, potřebujeme našetřit. Tím pádem jdeme stavět baráčky. Hrůza za kolo, prachy po bitvě, obři, protože proč ne, tady ta hromada už je taky super. Tak, Taurox. Mají to skavení, nebo to nemají skavení? Nemají to skavení. Já nemám prachy. Do prkna. Tak, moment. Jako tady to loviště je totálně na pytel. Tady to je úplně k ničemu, takže já tady loviště zakládat nebudu. Kašlu na to. Kašlu na to, sejmeme to tady na severu a potom půjdeme směr dál, čím dál tím jako tak zpátky a pak se uvidí.
jak to dopadne. Malekor, jaj, Malekor tady zabojoval docela dobře. On nemá, jo, má lepší arkální vodič. Takže my potřebujeme tady narvat nějaké další body. O, co, po kolik toho potřebujeme? Pět. Máme jeden, dva, tři, čtyři, pět. Skázu a temnotu asi úplně nepotřebuju. Takto. Ještě musíme vylepšit vraní plášť kolem sesílajícího. To je dobré. No, potřebujeme celou tuhle větev narvat. Kolik máme level? 2.19. Tady máme 19. Pokroucená kůže, ano prosím, děkuji. Tady chceme dát vůle temných bohů. A proč ne? To je dobrá věc. Tak, super. Morgur si chce taky trošku zařádit, takže pojď chlapče. Ty to tady dorazíš, on si jich teda nezůstalo, ale to nevadí. Zvedneme si zuřivost. Nová vlastnost, jasně. Tak, borci se tady pobijou. A já se potřebuju dostat. Nějak tady tak jako hlavně nenápadně. Tady si založit loviště a potom tuhle armádu ještě trošku vytunit. Že když tu armádu nevytuníme, tak to nebude fungovat úplně. No a Malekor. Tak, když to zůstaň tady, když ten ti nepomůže. Možná, když se bude stahovat, tak potom. Nerad bych o to je přišel. Chystáme druhou fázi vylodění a to musíme si dát pozor. Zvířecí instinkty, určitě. Morgul stínu dal. 20. level, nesmrtelnost, to vždycky rád vidím. Přestávám se tím pádem o svoje agenty bát. Tauros, Malekor, Skar, Kazrak, Murku, Tchár, jo, ty seš tady. Tak, super. Co to vidí oko mé? Jakože je tady docela dost dobrů. Blbé, že to je ta blbá ježibaba, no já musím... Tohle musíme nějak ubránit, ty kráso, okej, okay, jak mi to vymyslíme? Já nemůžu armádu a nemůžu si ani rozšířit, já bych tam totiž strašně rád naverboval jednu armádu. Dal tady, já si totiž nejsem jistý, že to jsem to, tohle schopný ubránit, protože tam nemám kouzelníka. Čtyři obří minotauři, nějaká jízda, vozy. Záleží, jak moc je rozbitá, no, holka. To tady nechce úplně jako přijít do ty budíky nastřadané. OK, uděláme to teda jinak, jo. Tebe zatím rozpustíme, i když počkat. Šamana nerozpustíme. Tak, operativně to založíme, čekat, říkám operativně to založíme zde. Hold, už potřebujeme lepšího, no tady, zase to je takové jako vtipné. Gigantické podkovy, to mi úplně nechce se dát. Tak to. Ale ty máš, jo počkej, to jsem nechtěl. Já jsem nechtěl to zrušit celé. Mě tež tak štve, že to není krok po kroku. Já totiž ty cenné rohy, tohle a...
Proč mi to sem nejde dát? Mám 4 body vynaložené. Dobrá, no, tak uvidíme. Jak se nám to zabugovalo. To ne. A tím pádem tady prosím pěkně. Máme obranné vojsko. Máme obranné vojsko. Já tě potom zruším. Já potřebuju tu armádu zpátky jako jinde, jo, ale... Ale těchhle z těch pár jednotek, plus posadka, plus hlavně ten generál, který je schopný zabít Ježí babu, no. No, teďko máme i lepší průzkum, takže jsme v pohodě. Pokud ta Ježí baba zdrhne... My se chceme posouvat dál? Zatím asi nechcem, ne? Zatím asi nechceme, chceme se posouvat zpátky, ok, já to tady potom pořešíme nějak. A to je přesně důvod, proč si ty legendární oddíly nechávám jako zálohu. Přesně tenhle ten důvod. Vždycky se vám zjeví někde nějaký šašek. Aktuálně všechny armády v háji. Přišli bychom o šutrák, přišli bychom o nahromaděnou zuřivost v něm, nebo co to tam hromadíme. No, ještě jsme to udělali. Típky. Dokonce tam byl i ten. Malekit. Ne. Dokonce tam byl on normálně i Malekit, hej. Tak, nekonečná smečka. Všechna zranění, oh yeah. Tak, zkusíme jít sejmout ten Nagarond teda. Máme na to dvě jednotky. Dobře, ale tady je toho taky hromada. No uvidíme, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale tím pádem bychom si měli tady naverbovat... Tady bychom si měli naverbovat hromadu dalších věcí, co všecko můžeme. No, to co nechceme používat jinde v podstatě teďko aktuálně, takže... Můžeme 3 hnusáky. Tak, a chce to něco rychlého, takže 3 čuklíky. A uvidíme, jak to tady ty dva vojska zvládnou. Zas tady je mor. Takže teoreticky by nám to mohlo docela pomoct. Tak. Další Taurox. Pane Taurox, musíte zmátit tohle. To je vaše duty teď tady. No, ten si to zabral a ten mi tady jde. A ty uděláš perlajst. Malakor je zde, takže Malakor zaútočí na přístav. Postaví obětní šutrák. Mrkneme se potom na žoldneře, já vám nesmím na to zapomínat úplně. Ale 20. level to pro nás znamená vodič. Ta magia v té minulé bitvě nám dost pomohla, jakože... Malakor nebyl úplně špatný lord. Já jsem si toho třeba vždycky vybíral, protože nemám rád vozy. A on vůz nemá. Ale teď s tím lítáním se chlapec dostal na úplně jiný level použitelnosti. Jakož ano, je v tom vzduchu zranitelný, jasně. Jo, takže tohle si to zrušíme. Tohle si to zrušíme, uděláme si vás. Jo, a uděláme si ještě asi tohle, ne? Může bejt. A potřebujeme si zvednout, co jsem tady chtěl dát ještě, Gorgona, jednoho. Bychom měli něco proti velkým. Zvedneme kanony v úter asi trošku.
To znamená, zrušíme tohle. Tak, a teďko, co my tady chceme? Budeme mít 3, to je v pohodě. A já si myslím, že takto se mi... Jo, počkej, ne, jsem chtěl Gorgona. No, nemůžu Gorgona? Dobre, já tady nemůžu Gorgona. Musíme postavit barák na Gorgona. Já ho tady totiž chci, budeme mít 6 jednotek pěchoty, vozy, aby tenhle ten chlapík nejezdil sám, nějaký kavaleros na obchvaty, střelce a chceme Gorgona. V tomhle vojsku. Druhého, určitě jo. Takže nás to stojí. A teď bych ho mohl moc, měl moc. Ten barák tady má. Moment, wait for it. Gorgon, kde seš? A? Tady je, lapec jedna šikovna. Takže máme Gorgona, máme tady tohlensto, nějaké pěšáky, 4 Saigory, 4 Centigory, 6 Kanonefuters. Jo, tato armáda je complete. Mrkneme se, jestli tady nemáme žádné questy s ním, nebo máme metla? Ne, s tebou ne, jo, to všechno s tebou? OK, OK. Jakmile dobiješ na hlavní město temných elfů, tak se tam podíváme, jak to s tebou vypadá. Tady to máme, tady to máme, tady to máme. Budeme mít zase kompletní baráky, což je super. A tahle horda, Malagorova horda, je complete. Tahle ta sestavička, to je cesta do finále. Jo, a tady jsem chtěl ještě postavit ty baráky, že? Protože určitě magické rezervy. Magické rezervy jsou strašně super. A dáme si nakaza, verbování hordy, oblast, no a dáme si tady. S Nurglem je dobré vycházet dneska. Tak. Tady bychom taky mohli něco postavit, takže potřebujeme jet. Jenom 13 tahů. Tady to musíme ještě trošku doladit. Tak. Jasně, střelce. Já nemám moc pěš... Hele, já zruším tady ty čoklíky, nechám si ty slítající. Děláme tohle. Takže máme 2. Máme 2, máme 6. A jenom ty základní vyměním za angory lepší. Základní angory za lepší angory. Střelce zredukujeme na 2. Střelce ještě bychom tady, já bych tady ještě něco možná dal. Něco by to chtělo. Něco by to chtělo. Možná Razorgory? Razorgory, když tady máme čuklíky. Hele jo, počkat. Hele jo, hodíme sem asi Razorgory. Bych to tak viděl úplně, moment. Takže zrušíme nějaké střelce. Přemýšlím, jestli toho... A víte co, těchhle je moc. To trošku zredukujem. To trošku zredukujem. Dáme si. Jedny jo, Bestigory potřebujeme do té další armády. Vždycky jeden elitní oddíl Bestigorů. To tam prostě mít budeme. Tak to. Dáme si 2 Razorgory, ty jsou tady. Tak to. A 4 jednotky základních tady kupíníků. Jak to vypadá? Jo, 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 s tím si myslím, že dokážu žít. 4 jednotky tady těchhle kupíníků, nebo 2 a 2, to se ještě uvidí, možná 2 a 2. 2 a 2. Jo, jo, tahle Star Mara se mi taky líbí. Není to úplně ten. Není to úplně topka, co se týče některých jednotek, ale prostě si je tam dáme. Tím pádem příští kolo zvedneme počty, když já bych mohl... Tohle udělat rovnou, počkat, ne, já to musím přes hordu. Takto, tohle můžu rovnou. Tohle můžu rovnou, tady to nacpeme taky. Jo, jo, tohle bude taky komplet. Tohle bude tež hotová banda, super. Jak říkám, není to asi nejelitnější armáda, kterou bychom si mohli dovolit, ale hej, proč ne? Tohle je dočasné čistě, jenom abych dobil ten Nagarond a nemusel útočit na hradby, protože to já nemám rád.
Jo, a tady jsme chtěli Bake asi dát do partičky. A za koho tady dáme Bakea? Jo, za tyhle ty zrušíme. Budeme tady s panem Bakem. A tady jsem zároveň chtěl další vozy. Jasně, takže si dáme další vozy. Možná zrušíme tohle. Tohle. Tohle ještě poladíme, možná si sem dáme nějaké minotaury. Uvidím, nějak to vymyslím. Ty střelce tady moc mít už nechci, jako skoro. Obři jsou fajn. Pěchota OK. Tyhle dáme možná dopryč. Ještě uvidím, to se vystří. Pořád potřebujeme složit ještě tu poslední patou bandu a potom skládat další armády, takže... Jako nebojím se, že bychom neměli kde ty jednotky umisťovat. Jednotky je vždycky kde umisťovat. tak jo. Tady nám to funguje, tady nám to nefunguje, ale to nevadí. Výzkum jede. Aktuální, tady máme rituál a tady máme rituál, takže nám fungují dva. Všude jinde bychom měli mít hotovo, mám také podezření, že? Jo. Ano prosím, pěkně, máme, super. Tak dáme si poslední táh, lomeno 2. Navelor měl padnout normálně v tom ultuanu, ale rozhodná porážka. Já se potřebuji vyléčit. Když potřebuji se vyléčit. Jo, tohle jsem chtěl dát Bakeovi. Tak. Já tady nemám moc co udělat s těma nagaronskýma strážema. To je to. Ne, nebude, já vás stejně jdu zmastit, takže to je to jedno. Protože všechny moje jednotky tak jsou slabé proti těm jejich zatraceným kopiníkům. Už je října? Zničení frakce, OK, tak jo. Jednotky máme vylečené, což je super. Cipli mi čokli. Víte, že nemají vůbec žádnou životnost. Rozhodně ne na autorizalty, no. Třeba posily. Kurňa. On se tam ten chlap nedostane. Doprčíc, no tak nic. Dobře no, tak jo, jsme přemeškali tady možnost vylečit se zdarma, no co se dá dělat. Ale Taurox už by měl být tady. Já se dalekým se vedu. To tady sejme. Na to, že jaká je to vesnice, tak nám to dalo docela dost toho. Docela dost všeho. Tak, tady jsme to pořešili. A Taurox teďkož míří sem. Palácka je úplně mimo, to nevadí. Jakože mimo, abychom tam založili nějakou rozumnou kolonii. Teď mi napadá, že důvod, proč nemůžeme všude dělat ty šutráky, nebo v každém jednom městě, je, že bychom nikdy nenabili ty rituály, no. To je pravda asi úplně. Tak to. Super. No a teď, tady máme partičku, která se může vrhnout. Semhle, jo, nejdřív zajdi pro žoldáky, nikdy nevím, kdy se nám budou hodit. Vezmeme si hlavořezy, ještě jsme ještě neměli. To je v pohodě.
Rituál zkázy je ready. To je zase hromada levelů, kurňa. 21. Tady už, a jo, ty jako Big má ještě vlastně docela dost věcí, co se dá dělat, super. Šamán, s tím už to bude horší, tady už nemáme co. Takže půjdeš na vyzvěry. Máme málo předmětů, jako fakt málo. Tady se utáboříš. Stavět, dáš si tady tohle, protože proč ne? Všechny prachy narveme do baráku, co potřebujeme, abychom to měli zase komplet. A co se týče jednotek, tak si zvedneme počty. Tak si zvedneme počty, tyhle vykopnem. A máme je tady. Parada. Parádička. Tak jednotky bychom měli. Tato armada teda je hotová. Ti střelci nejsou úplně ideální, ale hej. To už. Tak teď ty mezi tím. To už se můžeme podkopávat, ale lepší bude mnohem pro nás jako plenit, že jo. Stavět nemáme co, verbovat nemáme co, tahle, tohle je tež, jo, to máte super. Tak jo. Ty půjdeš sem nebo sem, ty půjdeš sem nebo sem, to se uvidí, kam se jako hneš. Takže ty, jels, jels, jels a nedojels, chlape jedna byla. Na 17. Tuhle armadu potřebuji zrušit. Jo, a ty se potřebuješ dostat sem. Že tady si navrbujeme další armádu a pak se budeme plavit. Pak se budeme plavit na sever. No. Zvednout počty bychom teoreticky... Jo, a další věc. A zvedneme si počty, co máme nejlevnější. Nejlevnější je Vargor, ok. Tak. A ty teďko, kde seš? Nechceš mi říct, že jsem tě navrboval někde blbě. Já jsem ho ještě nenavrboval. Dobře. Aha, tady nemůžu. Proč tady nemůžu? Dlouhá je, to jsem nechtěl. To měl halo normálně, že jsem dokážu navrbovat nějakého. Nedokážu nic, no to nevadí. Tím pádem chceme Vargora. Drsňáka, který ale jo, dobré, já tě udělám správně, neudělám tohle, tohle chci. Přemýšlel jsem, že bych jo, tě švihnul jako agenta na mapu, ale tady agenta zase nepotřebuju. No a ty vyrazíš tady tímhle směrem někde a budeš hledat ty zatracené trpajzlíky, kde jsou. Takže já vůbec netuším, kde tady začínají. Mohl bych si to zapnout, že jo, ale to ne. To by nebylo fair, ať se schovávaj, já si je objevím, pak tam pošlu nějaké odstvo. Dobrá, dámy a pánové. Tohle by bylo pro dnešek všechno. Myslím si, že docela úspěšný den, i když v plánu bylo, že Nagarond, jakožto to hlavní město, necelá frakce, tak padne, to bohužel nevyšlo. Ale už tady máme 3 plus 1 dočasnou armádu, Taurok se taky blíží. Tohle to nebude mít dlouhého trvání, mezi tím sejmeme i ty, jak oni se jmenují, krysáky, protože proč ne, když seká cíle, však to znáte. Ale to všechno zas až někdy jindy. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.